Takže dobrý den lidi, dneska si půjdeme zahrát World of Tanks. Tak mi se do... Dobrý, takže lidi, mezi tím se tady klidně podívejte na Stejka. Který by the way je asi nejméně hnusnej z těch všech. Tak mi držte palce, ať to vydržím a jdeme na to. Zahráli jsme si hru na schovávanou zakázané oblasti, kde tajné jednotky něco ukrývají. A nikdo by na takové místo neměl chodit. Ani ty vole, tak tam nechoď. Takže jestli tě zajímá, kdo vyhrál, tak sleduje až do konce. Tak jo lidi, jak si můžete všimnout, tak momentálně se už před oblastí nacházíme. Kámo, dej jim příště aspoň GoPro, ať furt nemusí takhle držet telefony. Každopádně z předešlých videí, kde hráli na skovku, tak to vždycky byla prdel, ty vole. A zajímalo by mě, kam se skovají. Jste připravený? No to jsem zvědavý a myslím si, že tak za 20 minut by se měla dorazit hlídka, takže moc času na schovku nemáme. Tak pojďme na to! No lidi, upřímně nevím, kam se schovat, ale půjdeme na... Ty jsi to možná mohl. Český trh a české podniky jako takové se neustále posouvají kupředu. Jestli tu firmu chcete nabůstovat někam do... Času na schovku nemáme, tak pojďme na to! No lidi, upřímně nevím, kam se schovat, ale půjdeme na... Ty jsi to možná mohl oblídnout předtím. Rovnou do budovy. Lidi, teď za chvilku odložím svoji kameru, tak když tak počkejte To je nějaký chvilku. hejkal nebo něco, ne? Tak Dobča to teda vzal jako poctivě. Cestou než ostatní. A já si myslím, že na tuhle schovku jsem se připravil líp, jak kluci a Anetka, protože mám na sobě tenhle ten maskovat. Jako jestli oni Lidi, mají jsem nějaký zpátky, jak je dobrý. Dobrý, tak koukejte, tohle je nástroj, který používám třeba mega rád. Vím, že jsem teď řekl mega blbovinu, ale to je jedno. Takže tady máme hezky německý tank Strauss. Tady Panzerkampfwagen 4A, Panzerkampfwagen B2. Já tam tak kdyby něco taťku v ten, abych to sám nenahrál. Tak, lidi, tady máme DV2, což je můj oblíbený tank. Celkem rád za něj hraju, nedělám si srandu. Tady je VK3001H. To je zase tátův tank. No, tady máte BT7. To je taková vykopávka sovětská, no. Tady jsem dostal zadarmo, proto je to taková vykopávka. Tady Churchill sovětský. Hezky, co? Takhle tady mám Hydru, taky jsem mi dostal zadara. Tady stará dobrá československá klasička. Panzerkampfwagen V39. Tady LTčko, to asi každý zná, kdo už no prostě ST verze 39, taková klasička. Tady je Pepper. Vidíte to? Dobré, co? Dobré. Co jsem se překlik. Takhle tady máte mého oblíbeného stíhače tanku. A celá hra part 2. Hej, like mi dej.